Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře projektu SIPO. Tentokrát na téma SIPO pomáhá a budeme si povídat o činnosti krajských ICT metodiků. A naším hostem je pan inženýr Jaromír Světlík, který je krajským ICT metodikem ve Zlínském kraji. Pane Světlíku, vítejte mezi námi. Dobrý den, děkuji za pozvání. ICT metodická podpora je základní součástí projektu SIPO a my bychom vás rádi požádali o základní informace, jak tato podpora probíhá a jaký má rozsah. Přesně tak. Takže jednou ze součástí projektu SIPO je právě tahle ta podpora a fungujeme v rámci celé České republiky. Jsme síť ICT metodiků. A jsme tady od toho, abychom pomáhali školám s ICT v různých oblastech a je možné nás oslovit. My se dostavíme buď to osobně do školy, anebo se můžeme spojit i na dálku a pomůžeme s tím, co je zrovna aktuálně potřeba. Takže takovýmto způsobem. Říkáte oslovit, to znamená, jakým způsobem, jaké jsou způsoby a možnosti, jak můžu já jako škola, jako vedení školy najít tu podporu, kam se mám obrátit a kde najdu ty základní informace, kde svého krajského metodika mohu kontaktovat. Tak ono, ten projekt už teďka běží nějakou chvíli, takže už se pomaličku dostává do povědomí, takže i vlastně kolegové ředitelé škol, kolegové učitelé si případně dávají mezi sebou vědět, takže už se to dostává do povědomí tímhle tím způsobem, ale každopádně, pokud by někdo nevěděl a potřeboval by, tak určitě je to webová stránka, která se jmenuje projekt SIPO, všechno malým dohromady.cz a na těchto stránkách je kontakt i právě na ICT metodiky, kteří působí v celé České republice a v těch krajích, například ve Zlínském kraji, už jsme tři ICT metodici. Výborně, takže už víme, kde vás najdeme, kde si najdeme ty informace. A teď bychom ještě potřebovali jako učitelé a ředitelé vědět, ve kterých oblastech ta vaše podpora je, s čím, když má škola problém, se na vás může obrátit. Zkuste aspoň v těch základních rysech naznačit, ve kterých oblastech tu podporu u vás najdou. Ta možnost obrátit se na nás je v oblasti IT obecně, dá se říct, co člověka napadne. To znamená opravdu, když si škola není jistá, ničemu nerozumí, potřebuje pomoc, poradit, potřebuje, já nevím, potřebuje nakoupit třeba nějaké zařízení do školy a potřebuje to skonzultovat. To znamená, například uvedu příklady za sebe. Pomáhal jsem škole při nákupu zařízení tím způsobem, že jsem sepsal jeho plusy, jeho mínusy, porovnal to s nějakým jiným řešením a takhle předal vlastně vedení školy na to, aby se mohli rozhodnout. To znamená, potřebují nějakou zpětnou vazbu od někoho, kdo do toho vidí. To je jedna možnost. Další možnost je například moc, co se týká za poslední dobu, abych byl zase konkrétní, tak je to pomoc například s distanční výukou. To znamená, to samozřejmě je teď takové složité téma a je to komplikace velká pro školy a je potřeba najít nějaký způsob, když nemůžou se ti žáci potkávat s těmi učiteli osobně, tak najít nějaký alternativní způsob. Ideálně, když je jednotný, to znamená zvolit nějakou platformu, přes kterou se můžou potkat online. Takže i vy poradíte s orientací v tom, jakou platformu zvolit, jakým způsobem, takže i částečně metodická, opravdu ta metodicko-didaktická podpora v oblasti vzdělávání, online vzdělávání na dálku, ke kterému bohužel vypadá, že zase některé školy budou muset přistoupit, takže i v tomto ohledu, nejenom co se týká technického vybavení, ale i v ohledu toho, co se týká, jakým způsobem nastavit tedy online výuku pro žáky a pro studenty na školách. Přesně tak. Snažíme se vždycky nejdříve skonzultovat se školou, s čím má zkušenosti, případně jaké technologie používá. To znamená, vždycky se snažíme najít tu cestu, která je pro ty školy taková nejpříznivější, s čím už mají zkušenost, aby to nebylo pro ně cizí, na to navážeme. A může to být řešení, asi můžu zmínit nejvíce teďka řešení, které se používá,
tak je od buď to Microsoft, anebo Google. Dobře, děkuji. Těmhle tyhle konkrétnosti asi už by každý ten metodik krajský svým školám doporučil a rozebral by s nimi ty možnosti. Já bych se ráda vrátila k tomu, že jsem mluvil o kontaktování právě, že se školou něco řešíte. Jakým způsobem to kontaktování základní probíhá? Musí se na vás obrátit ředitel školy nebo případně mohou i učitelé prostřednictvím ředitele školy nebo mohou učitelé napřímo nebo spolupracujete nějak i se školními ICT koordinátory a podobně? Zase uvedu, co já mám zkušenosti, tak je to v podstatě jedno, kdokoliv, kdo potřebuje pomoc, tak se na nás může obrátit, to jsme tady. S tím, že řekl bych, že tu pomoc uvítají školy střední a menší, ty větší většinou mají i své ICT oddělení, kde mají školné ITáky, kteří se o tu školu starají a pomáhají a s tím, že samozřejmě i těm jsme k dispozici, kdyby cokoliv potřebovali, ale většinou potom, co i já komunikuju, tak jsou to takové ty střední a menší školy, kde opravdu hodně často to funguje, takže třeba z nějakého projektu se jí podaří vybavit škola, podaří se vybavit učebna, zakoupit techniku, ale tím vlastně už to skončí, protože samozřejmě firma nemá čas se tomu věnovat dlouhodobě, takže předá škole a je potřeba pomoc tím, ať už používáním nebo případně s nějakým zásahem, s nastavením těch technologií. Takže já často komunikuji například právě s vedením škol, s řediteli a řešíme tady tyhle ty věci třeba s pořízenými tablety, jak je využít ještě mnohem víc efektivněji, než je třeba využívají. To mi napovídá vlastně i další otázku. Ta vaše podpora nemusí být pouze jednorázová v rámci nějaké konzultace na konkrétní problém, ale určitě i další rozměr té podpory je v nějaké kontinuální spolupráci s vašimi školami. Je to tak? To si nastaví každá škola s tím krajským metodikem, jak potřebuje, nebo modely té podpory jsou nějakým způsobem dány a musí se jich školy i koordinátoři držet? Jak probíhá ta už individuální spolupráce s konkrétní školou? Ta podpora může být jednorázová, to znamená opravdu přijedeme na školu, vyřešíme daný problém a tím to může skončit, anebo naopak můžeme školu navštívit vícekrát, standardně je tam třikrát, ale pokud škola má zájem spolupracovat dlouhodobě, tak může v průběhu celého roku a sice zvolí si možnost koncepční podpory a my jsme potom v škole k dispozici po celou dobu, po celý rok. Takže to nastavení je vlastně o té základní, když se poprvé potkáte, tak si nastavíte, jak si ta škola tu spolupráci s koordinátorem představuje a na základě toho potom ta spolupráce probíhá. S tím mě napadá i další část toho, co mohou školy řešit nebo co by je mohlo zajímat a to je třeba administrativní náročnost, zpracování žádosti o tu podporu, nějaká průvodní dokumentace té podpory. Zatíží to nějakým způsobem školu nebo za kým ta administrativa té podpory potom jde? Vůbec ne, není to nějak složité, jde o to, že vlastně po ukončení té podpory je potřeba jenom vyplnit formulář, že ta podpora proběhla a pak já ještě školám zasílám odkaz na vlastně online program, tak jak se přihlašují například do Národního pedagogického institutu na různá školení, tak jenom se zaregistrují pomocí účastnického modulu a takhle vlastně to proběhne, takže školu to vůbec jako administrativně nezatíží. Jinak ještě bych možná navázal ohledně té podpory, zase uvedu nějaký praktický příklad. V té poslední době je hodně velký zájem a poptávka o vlastně podporu z hlediska distanční výuky, takže například teďka jezdíme po školách, pomáháme, vysvětlujeme, jak používat ty programy, které k tomu slouží, s tím, že provedeme i vlastně krátké zaškolení, seznámení, ať už vedení školy, anebo kolegy učitele. A pak vlastně to říkám vždycky, že to chce nějaký čas, než se s tím vlastně kolegové učitele seznámí a nabízím škole, že potom až to odskouší, tak zase přijedu znovu a zase pomůžu a zase prohloubíme ty znalosti. Možná bych ještě doplnil vlastně to proškolení, trošičku i souvisí s tím, že
vlastně má role, má trošičku přesah do další části, co se týká projektu SIPO, a to jsou kabinety. A já vlastně působím v kabinetu ICT ve Zlínském kraji také, kde mám další kolegy, je nás celkem 5. A vlastně spolupracujeme takhle jak krajští ICT metodici, tak i ti členové kabinetu. Takže to je asi ideální vlastně model, kdy vlastně ta podpora se doplňuje vzájemně i napříč tedy způsoby ano, podpory nebo systémem podpory SIPA. Přesně tak, když nemám čas já, tak se spojím s kolegy, řešíme, kdo a jak má jaký prostor. Kapacitně v téhle době to asi není úplně jednoduché. Vy jste si jistě ten největší nápor zažili z jara, když nastoupilo teda období koronaviru a vy jste byli na roztrhání takřka. Jaký je ohlas právě ze škol třeba na tu vaši činnost a jestli se nějakým způsobem právě modifikovala, proměnila na základě toho, že se trošičku asi pozměnily prostě očekávané požadavky škol v souvislosti s tou situací, která tady nejenom byla, ale vypadá to, že i bude v následujících měsících. Ta poptávka je teďka obrovská. Já osobně jsem udělal i to, že jsem vlastně teďka změnil zaměstnání a vyhradil si 2 dny v týdnu, pondělí, úterý, právě na tu pomoc. S tím, že i z hlediska organizace, abych to nezdržoval, tak jsem si zařídil speciální kalendář pomocí odkazu, jej zašlu vlastně do škol a školy, vedení, kolegové si můžou vybrat vlastně, kdy je navštívím a kdy jim pomůžu. Takže a samozřejmě teďka priorita číslo 1 je distanční výuka, a to z toho hlediska vzhledem k tomu, jak se situace vyvíjí a hrozí zase, že se bude učit nadál. Když mluvíte o té spolupráci v rámci i kabinetu, teda v rámci Zlínského kraje, máte i představu nebo potkáváte se nebo komunikujete nějakým způsobem i s kolegy z ostatních krajů, setkáváte se a sdílíte nějakým způsobem třeba i kapacity dílčím způsobem? Nemůže se stát, že některá škola prostě se té pomoci nedočká v čase, ve který je reálné, že by mu pomohla? To funguje například teďka v rámci SIPA. Máme ještě přesah do projektu, který se jmenuje Malotřídky. A tady vlastně taky se podílíme na pomoci v podstatě celé České republiky s tím, že když má někdo prostor a čas, tak si vezme i školu, která není z jeho kraje, takže tak pomáháme si vzájemně napříč. Není to vyloženě, že bychom tady jen náš prostor a nikoho sem nepouštěli. I já jsem se s kolegou, měl jsem cestu do Prahy, kde jedna škola potřebovala pomoc, kde paní ředitelku znám dlouho a požádal jsem jenom kolegu z tady z té oblasti, jestli můžu pomoct já, a vyšel mi vstříc, neměl s tím vůbec problém, takže takhle jako si pomáháme napříč. Jinak určitě ještě bych chtěl zmínit, že vlastně naším, jak bych to řekl, naše oči a uši je pan Pecník, vlastně koordinátor ICT metodiků, a díky němu si myslím, že jsme i schopni dělat spoustu práce, kdy opravdu, když potřebujeme prostě něco skonzultovat, můžeme si to samozřejmě dohledat v materiálech, ale on je ten, který je napřímo a okamžitě prostě pomůže, poradí, nasměruje, takže urychluje neuvěřitelně tu práci, takže to určitě taky hraje roli, že potom jsme schopni vlastně pomoct více školám. Takže jste parta zapálených odborníků, kteří vycházejí vstříc, je to krásné to slyšet. Zároveň vám určitě všem patří velký dík a popřání hodně sil a energie do té práce, kterou bezesporu děláte. Já bych se ještě vrátila v krátkosti k tomu souhrnu, jestli byste mohl shrnout, jsem ředitel školy, která teď aktuálně potřebuje pomoc v oblasti nákupu techniky pro moji školu. Máme nějaké peníze, které potřebujeme investovat, chystáme se na online výuku. Jak budu postupovat, když jsem se teď z našeho webináře dozvěděla, že existuje projekt SIPO pomáhá a že existuje krajská síť ICT metodiku? Co mám udělat? Zkuste říct několik kroků. První krok určitě otevřít prohlížeč, zadat adresu projekt.sipo.cz a najít ty kontakty a vybrat si ten příslušný kraj a e-mailem kontaktovat, telefonem kontaktovat, případně
pokud by nebyl dostupný jeden ICT metodik, zkusit dalšího, případně kohokoliv z toho Zlínského kraje, kdo je k dispozici, tak my si ty informace předáme. My samozřejmě to, co jsem vyjmenoval, co poskytujeme tu pomoc, tak určitě ještě bych doplnil, že pokud máme zkušenosti, já třeba mám zkušenosti i co se týká z IT, i ze správy sítě a tady z těchto technických věcí, tak já samozřejmě v rámci toho pomůžu těm školám i se zavedením těch systémů, dokonce s importem těch uživatelů, to znamená, to je věc, kdy opravdu škola potřebuje rychle to vyřešit. A prostě já díky těm znalostem a kolegové, kteří jsou taky prostě z té oblasti IT, tak jsme schopni to udělat ve velmi krátkém čase, takže dokážeme těm školám ušetřit spoustu starostí, spoustu času. Pokud to jde, pokud je to v rámci našich možností a sil, tak jako nevidím důvod, proč to neudělat. Takže podpora je na dosah ruky, podpora není administrativně náročná, nijak školy nezatíží ani finančně, ani časově v podstatě, protože vy jste ti, kteří přicházejí a pomáhají přímo na místě. Já si myslím, že v tuto chvíli těch informací skutečně padlo tolik, že ředitelé přehled mají. Pokud byste cokoliv ještě chtěl doplnit dříve, než poděkujeme a rozloučíme se s našimi diváky, tak máte slovo. Určitě rozhodně doplním nebo zdůrazním, že ta podpora školu vůbec nic nestojí, vůbec ničemu se nezavazuje. To znamená, je zdarma a prostě při vyplnění toho formuláře tam jde o to, že vlastně vedení vyplní akorát jméno, příjmení, roli ve škole a podpis a všechno ostatní už procesujeme my a není to nějak závazné, není to projekt, ke kterému by se někdo musel upsat a který by vyžadoval, aby v tom projektu byl třeba 4 roky. Je to opravdu nezávazné. Děkuju. Naším hostem a vyčerpávající informace nám přinesl pan inženýr Světlík, krajský ICT metodik ze Zlínského kraje, kterému patří velký dík. Děkujeme i těm, kteří nás sledují a přejeme všem, aby tu podporu dokázali využít v plné šíři, ve které se nabízí. Veškeré další informace najdete na webu našeho projektu a příště se budeme u dalšího tématu těšit. Na viděnou. Já bych jenom ještě chtěl na závěr poděkovat všem, kteří se na projektu SIPO podílí a bez nich by to prostě nebylo možné. Jo? To znamená, ta parta lidí kolem projektu musí fungovat společně. Individuálně bychom to rozhodně nezvládli. Úžasné, společně to zvládneme, určitě. Děkujeme, mějte se krásně, pane inženýre, a na viděnou. Děkuji, nashledanou.